Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videjka a v dnešním videjku jsem tady s Tobiášem. Co z lidí? A jdeme na to, jo. Takže lidi, už jsme ve hře a kam budeme padat? Nevím. Já bych šel Jsem čtyři. asi Ok, jsem si dal těch defensive pickaxe. OK. Jaký máš, ten stejný? Jo. GG's. Já to mám u tebe docela rozmazaný. Jo, GG's. Takže jdeme pušovat, OK? No. Takže ty chceš pušovat, no nic. Komu se celkom bojím. Pušovat teraz takých kamohráčov. Kým nenájdem normálny loot, tak sa to bojím. Snipa? No nič. Komu to vypadlo z první částky snipa? Jo. Mať AR-ko. Hammer AR-ko. No. Ok, u mě je typek. OK, toto berem. Ne, typek má prostě toto. Debilinu. Já jsem zdechol. Typek má prostě pumpu. Typek má pumpu, no víš. Myslím, jsem mohl dát potenciálne headshot, ale já jsem ho kámo, tak no. Ok, kámo, tak toto budou dobrý tryhardery z téhle lobby. Ok, hammer AR. Je spam shotgun mám. Fialové hammer AR-ko. Ne, dva. Zkus drhnit, ok, já se rebootujem. Ne, já umřu. Neumřeš. Jo, zvládneš, ty jsi borec. Fakt nechci nikdy padnout, a to je. U mě typek. No nic. Je to borec nebo to nějaký borec? Nevím. Já jsem počul shockwave, engine. Jeden padlo. Hammer AR modré. Vyměníš to za zelené? Jo. To budeš úplně ty. Pozor! Zbuše. Tu máš. Dík. Ty nemáš zelený? A ještě pozor, kámo. Budeme tady polovina lidí bude kam. Je u nás. Jste? A ještě pozor. Dostal. Jeden. 20? Další? Další tým jde. Všiml jsem se. Hej, schovávej se. Nechoď je rašovat. Hej, to jsou oni. Já jsem zdechl, OK? Já mám příliš lidí tam je, který mají nejlepší pumpu. Oni mají spase, nebo? Ne, kámo, oni mají pump shotguny. Vydají mega. Ne, tam je typek. Tady je borec. Tak je. No. Typek dává dobré bomby. Bye, brž. Já tu se rozkákat. Ne, nespamuj hlavně typek. No, já jsem tady zdechl, OK? Já nemám prostě jak vzdat. No, jsem dead. Já jsem dead. Prostě ty mají prostě pumpu a mě paní snipa. To dáš. No tak 19 sekund nevím. Buď v keže, ne... Crouchni si. Taká to zóna. Já půjdem asi úplně dozadu. Tam nikdo nepojde, tak půjdem sem. Jo, kámo. Ale oni tam pojedou, oni se dělají to půjde sem.
Jasně, že tam půjdu. Tady, kde je ten airdrop? Kde je airdrop? Okej. OK, mám pumpu. Konečně, po 200 rokov. Okej. Jo, ty si úplně piješ ty běží, kámo. Ne, dobrý, kámo, jsem se úplně lekl. A já. Tenga. Ne. Pro tu čest. To úplně lekl, že to nevezmu. Ještě nemáš kombat. Co? Ne, jsem to udělal tady. Mě padla další snipa. A jaká heavy nebo? Čaj? To je teda dobrá snipa. Já nevím. No počkej, sorry, já jsem, mně se to zlo označuje. To je... Komuž tam byl bo. Hej, já budu asi co nejblíž zóně, protože... U mě typek, Zdrá. To je ten typek, který nás zabíja. Pozor, OK. Na to pár vydat. To neborec. Tam je duel. Já se umřu teďka. Tam ten typek má úplně... Jeden dead, já na nich skočím. Co to s tebou je dneska? Nevím. Dostávám. Já ani nevím, odkud jako dostávám. U mě jsou další typci. Ježiši, také. Počkej. No? Jeden tým dead.